Dobrý den, dámy a pánové. Jsem ráda, že jste přišli dneska sem na křest naprosto báječné knihy Svět podle Lu, alias Svět podle Lucie Dolejší. Prosím, přivítejte ji. Lucka je ženská holka, chcete-li, kterou byste každý z vás chtěl mít doma, protože stát s Luckou a dát si tu ranní kávu a s tím, jak ona dokáže pozitivně myslet a mluvit, tak ten den vždycky bude lepší. V knize nejsou jenom věci o kráse, což tak může jako vyznívat a mohlo by to třeba i někoho jako odradit, že si řeknete, jo, tam prostě bude jenom o tom, jak si nanést make-up a jak si koupit boty, ale je tam i spousta takových ženských témat. Třeba motivačních, je tam určitě i kapitola nebo spousta kapitol o lásce, o sebelásce, o tom, jak je důležitý mít ráda sama sebe, i když máte ty boky jako skříň a nejste prostě žádná modelka. A i když vám prostě už není třeba 20 nebo 30 nebo i 40 třeba, takže si myslím, že to je kniha pro ženu jakéhokoliv věku a já doufám, že se v ní prostě najdete. Jako za vším v životě i tady byla trochu náhoda. Jsem prostě jako spousta z vás jednou ležela v posteli a sjížděla videa. A zabrousila takhle na stream a viděla Lucku v fasádě a řekla jsem si, to je ale zajímavá ženská. A nejen tím, že se věnuje tedy profesi, která pro tento titul je zásadní vizážistice a kompletnímu poradenství, ale zároveň, že je schopná i knihu napsat. A pak tady ještě máme naprosto úchvatné cupcakey, které Lu 20 hodin pekla pro vás. Já to musím říct, 20 hodin. Já bych vám chtěla ze srdce popřát, abyste v té knize našla kousek sebe. To prostě je moje úplně největší přání. Abyste tam našli něco, co se vám bude líbit, co si řeknete, tohle přesně jsem já, tohle mě zajímá. A abyste si tam třeba něco zakroužkovali, abyste se k tomu prostě vraceli a aby to pro vás bylo něco jako takový až zápisníček, nebo nevím, jak to teď popsat, ale aby zkrátka to někam neletělo jako do té knihovny někam daleko. Tak třeba se tam najdete, budu za to moc ráda. Děkuji samozřejmě mému drahému manželovi. Tobě děkuju ze srdce nejvíc, protože prostě si vždycky stojíš při mě, ať se děje v životě cokoliv, ať prostě to s náma clouma, ať je nám dobře nebo špatně a jsi prostě stále tu. Děkuju ti, miluju tě. Tak šťastnou cestu, milá Lu. A budeme lít? Trošku, já ji držím. To musíme, pro štěstí, jenom tak malinko, malinko, malinko. Pokřtěno. Dámy a pánové. Tak, pocity jsou úžasné, tady spousta lidí, jsem úplně nadšená, jsem úplně rozechvělá a strašně moc děkuju všem, kteří přišli dnešní den mě tady podpořit a splnit mi můj velký sen. Ale je to totální pecka ta knížka, já jsem fakt měla pocit, že Lucku znám. Po přečtení té knížky je napsaná tak, že máte pocit, že k vám mluví vaše nejlepší kámoška, přitom jsme se seznámili až teď, ale rozhodně ji v tuhle chvíli začnu na YouTube sledovat. Je to fantastická ženská, která ví, o čem je život a život je prostě o tom, že si ho člověk má užít a ne přežít, takže za mě úplně super. Jo? A mimochodem je to super dárek k Vánocům. Už mám naplánováno, komu všemu ho dám.